Ahoj, já jsem Nikula nejkatější antiroboticko-mutantní android z polyakryloniktrinového vlákna. Zkráceně jsem to prostě já, Sára. A já vás vítám u dalšího videa. Je to taková menší omluva za to, že asi měsíc nebylo video. Takže proto to bude double speed art. A bude to speed art Simpsonových. Konkrétně tady těch dvou obrázků. První a druhý. No a já už to nebudu tam vakecávat a vrhnu se na to, takže zatím se uvidíme potom na konci. To znělo divně, ale to je jedno, zatím. Takový double speed art Simpsonových a doufám, že se vám líbil. Jo, a do komentářů klidně můžete napsat, jestli se vám líbil víc ten první obrázek nebo ten druhý obrázek. A hlavně se nebojte psat do těch komentářů, já vás neukousnu. Tam je vždycky jenom jeden komentář, to ještě ten můj. Chápete to? Je tam jenom ten můj komentář, nikdo tam vážně ty komentáře nepíše, já jsem mám řepku. Zpátky k věci. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli ne, dejte dislike, už to znáte, že jo, nevím, je to, co tam dáte, takže prostě si můžete vybrat, palec nahoru nebo palec dolů, je to na vás. Vy, co u mě nemáte odběr a líbí se vám moje videa, chcete koukat na další, tak dejte odběr a pro ty, co už u mě odběr mají, tak v popisku je odkaz na moji Facebook stránku, tak tam můžete dát like a je tam i můj ask, kam můžete psát otázky, já vám na ně budu odpovídat a možná se i nějaké otázky ukážu ve videu. Video už by bylo, ale to by tam nesměla být 1 nebo 2 otázky. A asi to vidím, takže se s váma teďka rozloučím, takže do svidaně, usvitaně a u dalšího videa.